parkour jako takový je prostě technika, nebo spíš technika, prostě souhrn technik, jak se dostat prostě nejrychleji z bodu A do bodu B. A je jedno, jestli se dodržují prostě techniky prostě daný, nebo jestli prostě skáčete podle sebe. Je to prostě jakoby taková jakoby tvůrčí disciplína, kdy prostě člověk skáče proto, aby se dokázal pohybovat, a ne proto, aby prostě mohl machrovat a takhle. Prostě je to i otázka prostě té psychiky, že třeba já jsem měl vždycky problémy se soustředěním, no nikdy jsem se na nic jako moc nesoustředil a u toho parkouru fakt vím, že se musím soustředit, protože kdybych prostě třeba přemýšlel o tom, za jakou holku dneska půjdu, tak prostě ten skok se mi nemusí vydařit a prostě fakt se musí soustředit na to, aby prostě člověk mohl překonat v podstatě nějakou tu strachovou bariéru a skočit to, na co si málo kdy věří. Prostě projevuje se to třeba tak, že prostě člověk skáče třeba nejdřív 1 metr, pak se to postupně zvyšuje 2, 3. Jsou extrémy, kdy prostě člověk doskočí až třeba 5 metrů dálku, prostě normálně ze skoku. Prostě, a když už člověk třeba přeskočí ty 2-3 metry a zkusí to zkoušet někde ve výšce, tak fakt už se pak bojí, že prostě se třeba zraní, že spadne, nebo že prostě blbě dopadne, něco si udělá. Je to prostě jenom fakt ten strach. Jako člověk ví, že to skočí, ale jenom prostě se bojí. Prostě o tom je ten parkour, prostě překonat sám sebe a překážky.